čtení dalšího dílu, už šestého dílu cyklu První světová válka. Rok 1918 přiblížil průběh světové války do rozhodující fáze. Státy dohody nabývaly na bojištích západní fronty sice převahy, a to i přesto, že se východní fronta zhroutila Brest-Litevským mírem a Rakousko-Uhersko, ale i Německo přesunuli své jednotky z východu na západní frontu. I přes převahu lidských sil, tedy počtem vojáků, tak i přes převahu techniky se vývoj západní fronty nijak významně neměnil. Nepodařilo se ani jedné z válčících stran získat převahu natolik, aby změnila zákopovou statickou válku na průnik a rozvrácení nepřátelských obraných a stále dokonalejších linií. Vojska států dohody posílila i expediční armáda USA, a tak si nyní o vstupu USA do první světové války řekneme něco více. Musím se ale nejdříve vrátit v čase o rok dozadu, do roku 1917. Tehdy, bylo to 19. března, německé ponorky potopily tři americké obchodní lodě, a to i přesto, že Německo, ale i ostatní ústřední mocnosti v té době nebyly se Spojenými státy ve válce. Jednalo se o to, že poté, co Velká Británie vyhlásila Německu a Rakousku-Uhersku námořní blokádu, Británie v té době byla největší námořní mocností světa, odpovídala německá Kriegsmarine ponorkovou válkou. Německé ponorky začaly potápět všechny lodě, které přivážely válčícím stranám dohody materiál, a to jak válečný, tak i hospodářství, a tudíž včetně potravin. Na základě potopení zmiňovaných lodí požádal prezident USA Woodrow Wilson 2. dubna 1917 americký kongres o vyhlášení války Německu jako odvetu za bezprecedentní potopení lodí. Dostal podporu, i když nikoli v 100%, jak by se dalo předpokládat. 6 senátorů a 6 kongresmenů hlasovalo proti vyhlášení války, ale většina prezidenta podpořila. A tak 6. dubna 1917 USA, Německu a Rakousku-Uhersku válku vyhlásili. Postupně se na evropském válčišti vyloždilo 4 746 826 amerických vojáků pod velením jediného čtyřhvězdičkového zlatého armádního generála v historii USA Johna Josepha Pershinga. Jelikož ve vojenském hodnostním řádu, teda pětihvězdičkového zlatého armádního generála, a protože ve vojenském hodnostním řádu není více možností než 4 generálské hvězdy, další funkce Pershinga prakticky znamenalo, jako by měl těch generálských hvězd dokonce 6. Tolik měl pravomocí. Američané kromě vojenské síly přinesli na západní frontu především tolik potřebné zásoby životních potřeb. Mnoho francouzských, ale i britských jednotek, především těch, které s americkými jednotkami sousedily, využívali potravin a dalšího vybavení, například i takové maličkosti, jakou bylo mýdlo, a to právě ze zásob Američanů, kterým jejich lodě dovážely zásoby nejen vojenského materiálu, v takovém množství a tolika loděmi, jak jen to bylo možné. Toto byla ta největší pomoc USA v první válce. Kromě Američanů bylo zapojeno na západní frontě i několik jednotek kanadských a právě Kanaďané prý patřili k nejlepším bojovníkům. A teď se podívejme na začátek roku 1918 z hlediska československých jednotek. Zatímco na západní frontě velice úspěšně působily československé, francouzské legie a italské, na východě se náhle staly naše ruské legie jakoby nepotřebné. Počátkem léta 1918 obsadili právě naše legie v Rusku celou strategickou transsibiřskou magistrálu. A pak se přihodil tzv. Čeljabinský incident. Stalo se to 14. května 1918 v ruském městě Čeljabinsku
a tento incident vedl ke konfliktu československých legionářů s bolševiky. Právě v Čeljabinsku stály zadržené vlaky 3. a 6. československého střeleckého pluku a právě zmiňovaného dne projížděl dopoledne směrem na západ vlak s maďarskými, německými a rumunskými válečnými zajatci. Tento vlak pak delší dobu stál a naši legionáři, když viděli, jak uboze na tom jsou zajatci, kteří například vůbec nedostávali vodu, darovali jim ze svých zásob část svých potravin a nanosili i vodu do každého vagónu bez ohledu na to, ze které země tam byli umístěni zajatci. Nosili tam vlastní nádoby s vodou. A nejen to, rozdali zajatcům i část svých zásob tabáku. Přesto, když se poté vlak se zajatci rozjel, kdo si ze zajatců hodil mezi naše legionáře, tedy své nepřátele, kus železa. Střelec Ducháček dostal tímto kusem do hlavy, upadl do bezvědomí a byl velmi vážně zraněn. Jeho kamarádi vlak dostihli na druhém čelebinském nádraží, vnikli do vagónu, ze kterého bylo železo vyhozeno. Pachatelé, kterého ostatní zajatci označili, na místě utloukli k smrti. Fakticky byl prozrazen, jak jsem říkal, ostatními zajatci, protože ti ho našim legionářům ukázali a vypověděli, že tento muž nahlas vykřikoval před tím, než kusem železa trefil legionáře do hlavy, že nežli odjede, musí ještě zabít alespoň jednoho Čecha. A tak v podstatě legionáři potrestali viníka. Místní sovět při vyšetřování tohoto incidentu zatkl 10 našich legionářů, který čin spáchali, a hrozili jim vysokými tresty. Ostatní legionáři je v tom ale nenechali. A dnes 17. května své spolubojovníky násilím osvobodili. Sovětu se to samozřejmě nelíbilo a poslalo na naše vojáky svoje oddíly. Na to naše legie obsadili město, sebrali Rusům 3000 pušek a prakticky převzali vládu nad Čeljabinskem. Poté, v průběhu léta a podzimu 1918, kolem 45 tisíc příslušníků Československého armádního sboru, kde většinu tvořili Češi a jen nepatrnou část Slováci, soustředění v 7. pěším střeleckém pluku Tatranský a v 2. jízdním pluku Nitranských kozáků, které tvořili Slováci jenom, obsadili v Rusku střední Povolží, jih Sibiře, sever Kazachstánu a severovýchod Číny. To vše ovládali a celková rozloha činila 1,5 milionu čtverečních kilometrů. Jen pro srovnání, o jak velké území se jednalo. Současná Česká republika má rozlohu 78 866 km čtverečních. A jak už jsem řekl, legionáři ovládali 1,5 milionu kilometrů čtverečních. Bylo to území kolem celé Transsibiřské magistrály. Následný ústup Čechoslováků na východ a jejich návrat přes půlku světa zpět do vlasti trval až do roku 1920 a nazývá se Sibiřská anabáze. Toto obsazené území legie uhájili jak před útoky bělogvardějců, tak i rudoarmějců, a to vše jenom proto, že se velení našich legií v Rusku odmítlo podrobit požadavku Rusů, aby byly legie totálně odzbrojeny. Byly by tím totiž vydány na pospas komukoliv. A právě tento čin zapůsobil na světové mocnosti tak, že jednotlivé země dohody začaly postupně již v průběhu roku 1918 uznávat Československou národní radu v čele s Masarykem, a to byl již jen malý krůček k uznání Československa jako samostatného státu. Ruské legie, teda české ruské legie, se také pokusili zachránit cara Mikuláše a jeho rodinu, ale bohužel se jim to nepodařilo, protože se do Jekaterinburgu probojovali až 17. července 1918, přičemž si bolševici nebezpečí příchodu Čechoslováků moc dobře uvědomovali a necelý týden před vstupem našich legií do města
byla celá carská rodina vyvražděna. A teď se vraťme zase zpátky na západní frontu. Německá jarní ofenzíva, někdy tež nazývána Ludendorffovou ofenzívou, byla celá řada útoků Němců na západní frontě. Tato ofenzíva se uskutečnila v období od 21. března do počátku dubna 1918. Německý generál Erich Ludendorff plánoval velikou ofenzívu, která by konečně měla přinést průlom do zatím nedobytných obranných linií nepřátel. Očekával, že se na západní frontě objeví americká vojska, a proto chtěl ofenzivu uskutečnit ještě před jejich příchodem. Navíc, po již tolikrát a několikrát zmiňovaném Brest-Litevském míru a faktickém zastavení bojů na východní frontě, což umožnilo přesunout všechny jednotky na západ, tak to tomu ještě napomohlo. Dne 21. března podnikla německá vojska, která koncem války fakticky převzala většinu tíhy bojů na sebe, jelikož rakousko-uherská armáda byla, a to lze klidně říci, ve větší míře demoralizovaná. Útok šíří 80 kilometrů s nasazením 50 divizí, především proti britské části fronty. Angličanům se obrana začala hroutit. Pátá britská armáda byla útokem silně otřesena a začala ustupovat zpět k řece Somě. Německá vojska postoupila o celých 60 kilometrů a přerušila velice důležitou železniční trať do Paříže, kterou na frontu docházely veškeré zásoby. Jen malá část z nich byla dopravována nákladními auty. Spojeneckým vojskům vážně hrozilo roztržení v bodě jejich styku a to by byla pro spojence katastrofa. Dne 23. března 1918 Němci rozšířili svůj průlom i u Arasu, a což to byla pro Brity další velká komplikace. Ale zároveň se vyskytla komplikace i pro německou armádu. Ta totiž najednou stála proti dvěma armádám. Té britské, kudy útočila a která chránila před Němci přístavy v průlivu La Manche, kudy zase přicházely zásoby pro Brity, a na druhé straně stály Němci proti Francouzům, kteří bránili přístup k Paříži. Jenomže rychlý německý postup se poněkud zadrhl. A proto dne 26. března došlo k poradě francouzských i britských velitelů o dalším postupu boje. Mezitím se fronta ustálila, bylo to o den později, 27. března. A toho právě využili Francouzi a přisunuli další mohutné zálohy. A zálohy přisunovali i Britové. Obě spojenecké armády pak začaly z boku útočit na německý průlom, takže se do 29. března šířka německých útoků neustále zužovala, jak byly jednotky chránící boky útočící armády zatlačovány ke středu. A počátkem dubna se prakticky ofenziva generála Ludendorffa zastavila. V té době již německá vojska, ale to tež platilo i francouzských i britských, byla z dlouhých a vyčerpávajících bojů unavena a ocitala se pomalu v krizové situaci. Ludendorff se sice snažil vyčerpané vojáky oživit a hnal je do dalších útoků, ale kromě spousty padlých byly další územní zisky vpravdě nicotné. Naopak, dne 8. srpna vojska dohody prolomila německou obranu mezi městy Albert a Montdidier a valila se dále. Němci se stáhli a vybudovali obranu v Ardenách, kde došlo 26. září 1918 k bitvě, kterou spojenci opět vyhráli a francouzsko-britská vojska se valila na Sedan. Ani tam, v památečném místě předešlé velké bitvy v roce 1870, se ale Němci neudrželi a pochopili, že válku prohráli. A to též platilo i o Rakousku-Uhersku. Ale tam byla situace daleko horší, protože se několika set letá monarchie doslova kácela, na rozdíl od Německa. I Rakušané byla prohraná. A proto tamy již 15. září 1918 požádali o mír, ale spojenci jej odmítli. Stejně i další státy.
30. září žádalo o mír Bulharsko a o měsíc později i Osmanská říše. Ale spojenci nechtěli mír. Chtěli totální a bezpodmínečnou kapitulaci, což se nestalo a válka tak pokračovala. Rakušané se ještě pokoušeli o ofenzivu u Piávy, o tom jsem již hovořil, ale nehovořil jsem o třetí závěrečné fázi této bitvě, tedy o bitvě o Vittorio Veneta. Byla to bitva, ve které se po neúspěšné ofenzivě Rakušanů do útoků vrhli Italové. V říjnu 1918 se začala mezi vojáky rakousko-uherské armády šířit stále větší nespokojenost a zároveň zavládla velká nechuť k dalšímu válčení. Tato nechuť byla navíc živena zákopovou šeptandou a zvěstmi, že se valem blíží konec války. A komu by se chtělo právě na konci dlouhé a krvavé války umírat? Vojákům Rakouska-Uherska určitě nikoliv. Navíc, když do této veliké války byla nahnána spousta lidí jiných národností, jimž byl osud mocnářství zcela fuk, nebo jako v případě Čechů, šlo o zánik mocnářství a vznik samostatného Československa, protože i o tom se vojáci v zákopech dozvěděli. A právě tohoto stavu mysli vojáků využili Italové a rozhodli se 27. října zaútočit. Začala jich ofenziva, při níž italská vojska ve spojení se spojeneckými, neboť se neútočila pouze italská vojska, překročila řeku Piávu a další jednotky pronikaly z údolí Monte Grappa, o němž jsem již též hovořil při jiné souvislosti, do údolí a útočili na rakouské pozice. Jenomže především Slované i při útoku již věděli, že v jejich zemích vznikají nezávislé provizorní národní vlády, a tak se do bojů vůbec nezapojovali a vycházeli útočícím jednotkám s rukama nahoře a bez zbraní, které předtím odhazovali a dávali se dobrovolně zajmout. Ostatní jednotky věrné Rakousku, včetně Maďarů, se sice též nedokázali účinně bránit, ale aspoň zahájili organizovaný ústup. Rakousko dohodlo sice s Italy příměří, ale Italové ho vědomně a věrolomně porušili, když tvrdili, že příměří vstupuje v platnost nikoli v okamžitě, jak bylo dojednáno a jak to chápali Rakušané, ale až za dalších 24 hodin. A tak zatímco Rakušané složili zbraně, Italové dalších 24 hodin pokračovali ve válečných operacích a mnoho nebránících se a fakticky neozbrojených vojáků, kteří složili zbraně, postříleli a mnoho, velmi mnoho jich neoprávněně vzali do zajetí. Toho posledního dne se jednalo o 350 tisíc rakouských a jiných národností rakousko-uherské armády. A proč tomu tak bylo? Italům se jednalo o levné pracovní síly. V zemi se jich totiž hrubě nedostávalo, ostatně jako ve všech válčících zemích, kdy bylo mnoho ročníků válkou zcela vybito, a protože Italové věděli, že mohou válečné zajatce využít na otrockou práci doma, za to vojáky po přiznaném příměří do zajetí brát nemohli, provedli tuto nehoráznost. Je také faktem, že z mnoha válečných zajatců se z Itálie vrátila jen menší část. Někteří dřinu nevydrželi a umírali, jiní se zblížili s místním obyvatelstvem a někteří z válečných zajatců se dokonce po ukončení doby zajatí v Itálii oženili a zůstali tam natrvalo. V následujících dnech po této poslední ofenzivě prakticky Rakousko-Uhersko zaniklo a například vzniklo Československo. Bylo to, jak víme, ještě před koncem války 28. října 1918. Jenže Rakousko-Uherská vláda podepsala příměří s dohodou 3. listopadu 1918 v obci Villa Giusti u Padovy v 15 hodin a platnost začínala od stejné hodiny následujícího dne, tedy od 4. listopadu. Abych to upřesnil, toto se týkalo státu dohody a Rakouska-Uherska. Dne 8. listopadu poblíž Compiègne začali zástupci dohody vyjednávat s Němci.
Následující den, 9. listopadu 1918, abdikoval německý císař Wilhelm II. A němečtí sociální demokrati vyhlásili v Berlíně republiku. Dne 11. listopadu, hned brzy po ránu, rakouský císař Karel I. podepsal pod silným nátlakem prohlášení, že se vzdává všech svých zásahů do státních záležitostí, tudíž neabdikoval, ale téhož dne opustil Schönbrunnský zámek ve Vídni a tímto Rakousko-Uhersko definitivně zaniklo. Osamocené Německo pak podepsalo 11. listopadu v 11 hodin a 11 minut v Kompiň příměří, čímž první světová válka skončila. Příměří bylo podepsáno v luxusním vagónu přímo na nádraží obce Le Francfort poblíž severofrancouzského města Kompiň. A protože to bylo přece jen známější město, říká se, že právě tam skončila první světová válka. Hlavními signatáři příměří byli vrchní velitel spojeneckých sil maršál Ferdinand Foch a německý zástupce Matthias Erzberger. A hned pouhý rok po tomto příměří, tedy v roce 1919, bylo datum 11. listopadu celosvětově vyhlášeno jako Den veteránů. A slaví se to dnes. Příměří tedy bylo podepsáno. První světová válka skončila, ale nebylo to vše. Ještě dlouho poté se koncipovala tzv. Versajská smlouva, o které si ještě později povíme. Teď se ještě podíváme na svět a důsledky této války v něm. Ale ještě předtím se podívám na to, jak se, kromě nejvíce válkou zasažené Evropy, bojovalo za první světové války ve světě. V první řadě se bojovalo na moři a hodně, ale k tomu bude věnována samostatná část a nebude jediná, protože to bylo velice zajímavé. Spolu s válkou ve vzduchu a tomu se taky budu věnovat potom speciálně. V důsledku německého vlastnictví kolonií patřili mu například Karolíny, Marshallovy ostrovy nebo Nová Guinea a další, se vedly boje za první světové války i v těchto destinacích. Do bojů se tentokrát na straně proti Německu postavilo i Japonsko, které v roce 1917 porazilo německé jednotky na Marshallových ostrovech a obsadilo je. O 20 let později se Japonsko postavilo právě na stranu Německa a Itálie v ose Berlín, Řím, Tokio, ale to již byla druhá světová válka. Německo mělo před vypuknutím války kolonie i v Africe, ale v poměru s ostatními západními státy bylo Německo pouhým koloniálním trpaslíkem a zisk dalších kolonií byl prakticky z jeho strany jedinou z příčin vyprovokování války. V Africe měli Němci 4 kolonie. Bylo to Togo, které spojenci dobili a Němce o něj připravili hned v roce 1914, dále pak to byla v tehdejší době nazývaná Německá jihozápadní Afrika, což je dnešní Namíbie, kterou státy dohody dobily a obsadili v roce 1915. Dále to byl Kamerun, o který Němci po své porážce tam přišli v lednu roku 1916. A poslední německou kolonií byla tehdejší Německá východní Afrika, což je dnešní Tanzánie. O tu Němci přišli v listopadu 1918, tedy až po prohrané válce. Během ní, té první světové války, si tuto jedinou kolonii vojensky dokázali udržet. A ještě jeden velice důležitý aspekt první světové války bych rád zmínil. Byl to takzvaný Zimmermannův telegram, který uspíšil vstup USA do první války. A co šlo? Dne 19. ledna 1917 zachytila tajná služba Velké Británie telegram, v němž Německo navrhovalo Mexiku spojenectví ve válce proti USA. Pokud by na to Mexiko přistoupilo, mělo za podpis této smlouvy získat velmi mnoho zbraní všech typů a také peníze na válku proti USA. Dále, po porážce USA, psalo se v telegramu, by Mexiko mělo do svého vlastnictví získat americké státy Arizonu, Nové Mexiko a Texas. Britové obsah tajného až zašifrovaného telegramu rozluštili a zaslali do té doby neutrálním USA, které dodávali,
tedy Američané dodávali jak zbraně a munici, tak i nevojenský materiál, ale ten materiál byl velmi důležitý pro chod státu, a to oběma válčícím stranám, tedy jak stranám dohody, tak i ústředním mocnostem, tedy tak jak Britům, tak Němcům. Obsah telegramu představitele USA tak rozlítil, že v dubnu 1917 obdržel prezident Woodrow Wilson souhlas kongresu s vyhlášením války ústředním mocnostem a aktivní vstup amerických vojsk na evropská válčiště. A tímto aktem se válka z evropské změnila na světovou a velice přispěla k tomu, že se Amerika stala ekonomickým, nikoli válečným vítězem války. První světová válka znamenala dějinný zlom v oblasti geopolitické i vojenské. I když se to zdá být nelogické a nesmyslné, znamenala zlom i v oblasti dějin každodennosti, tedy alespoň pokud jde o celospolečenskou atmosféru a tradiční morální hodnoty nebo kulturní zvyklosti a společenské návyky. První světová válka tak představovala obrovský a zásadní zlom v moderních dějinách, jehož důsledky lidstvo pociťuje dodnes. A například druhá světová válka vznikla právě na základě zkušeností z té války první. A podívejme se tedy nyní na změny, které první světová válka světu přinesla. Za prvé to byly vojenské naprosté novinky. Válka byla vedena průmyslově, což znamená, že byly vymyšleny a nasazovány nové zbraně s nebývalou ničivou silou. Tanky, bojová letadla, chemické zbraně, ponorky, kulomety, děla s velkou ráží a dalekým dostřelem. Za druhé, nastaly politické změny. Rozpadaly se staleté struktury států a vznikaly státy národní. Důsledkem první války byl zánik Rakouska-Uherska, carského Ruska, německého císařství, ale také zánik Osmanské říše. Na jejich troskách pak vznikla celá řada nových států. Dále, a tou nejvýznamnější geopolitickou změnou byl fakt, že se válkou nedotčené a naopak velice zbohatlé Spojené státy staly hlavní ekonomickou i vojenskou mocností světa. Zůstalo však vojensky neporažené, sjednocené a daleko větší Německo. A vedle něho vznikly malé středoevropské státy, které později nebyly schopné vzdorovat a odolat nastupujícímu německému nacismu. I ten byl následkem první války a později vysvětlím příčiny. Za třetí, změnou byl vznik politického pacifismu jako reakci na válečné běsnění. Ten odmítal válku jako politický program, což vedlo ke vzniku Společnosti národů na popud USA v roce 1919, jejíž sídlo bylo v Ženevě. Zároveň vznikl i smírčí soud se sídlem v Hágu, který měl řešit eventuální spory států právně a nikoliv, jak tomu bylo v minulosti, válkou. Za čtvrté, markantní změnou byl fakt, že miliony mužů byly na frontě, další miliony jich padlo a bylo nutné je nahradit jak v průmyslové výrobě, tak i v zemědělství. Tím, že zahynuli miliony mužů, prakticky jejich smrt zdeformovala věkovou a pohlavní strukturu mnoha zemí, především Evropy. Ženy byly nuceny se zapojit do výroby a zemědělství. Začaly si uvědomovat svou důležitost a začaly se domáhat práv, které dříve patřily pouze mužům, například volební právo. Za páté to byly kulturně-morální změny, byly však spíše negativní. Nadšení z konce války a z ukončení masového zabíjení, které bylo kombinováno s otrlostí vypěstovanou během válečných let, vedlo k rozmachu zábavy, která byla často na hranici, ale mnohdy už za hranicí předválečné tradiční morálky a před hranicí dobrého vkusu. Rozmach se nebývale. Veřejná prostituce, nahota vtrhla na jeviště a manželská nevěra se brala jako samozřejmost, což vedlo ke ztrátě hodnoty instituce manželství a k naprosté ztrátě morálních zásad.
A konečně za šesté to byly náboženské změny. Pro mnoho vojáků a jejich rodin válka znamenala odklon od organizovaného náboženství. Velké státní církve na obou stranách fronty se totiž během války aktivně zapojovaly do nechutné propagandy spojené právě s vírou. Proto mnoho věřících z církve vystoupilo nebo přestalo být nábožensky aktivní. Mám i osobní zkušenost. Můj děda, věřící katolík, když se vrátil z první světové války, kde si nejprve prožil peklo na Sibiři v ruském gulagu, potom bojoval coby francouzských legionář ve velkých a krvavých bitvách na západní frontě, přestal věřit v Boha. Hochu, říkával mi, pro mě zemřel Bůh v zákopech. Tato jeho slova a postoj zcela jasně prokazují pravdivost mého předešlého tvrzení. Jak jsem říkal, 11. listopadu v 11 hodin 11 minut bylo podepsáno příměří, čímž de facto první válka skončila. Ale jenom příměřím. Konečná podoba mírové smlouvy byla zahájena to jednání až 18. ledna 1919 na zámku Versailles u Paříže. A tak se na ní podívejme. Pařížská mírová konference byla konferencí pořádanou faktickými vítězi světové války a byla, jak se mi říká, zahájena 18. ledna 1919 a s několika přestávkami tato konference trvala až do 21. ledna 1920. Byla pořádána vítěznými státy dohody a jednalo se o vypořádání se s poraženými státy centrálních mocností. Dominantními osobnostmi mírové konference se staly George Clemenceau, ministerský předseda Francie, David Lloyd George, ministerský předseda Spojeného království, Woodrow Wilson, prezident Spojených států a Vittorio Orlando, ministerský předseda Itálie. Tito muži byli označeni jako Velká čtyřka. Předsedou konference se stal francouzský prezident Raymond Poincaré. Na plenární schůzi 25. ledna 1919 byly přijaty rezoluce, podle kterých byly zřízeny následující komise. Za prvé komise pro společnost národů, tam bylo zastoupeno i Československo. Za druhé komise pro odpovědnost původců války a uložení sankcí. Za třetí komise pro náhradu škod a tam jsme byli také zastoupeni. Za čtvrté komise pro mezinárodní zákonodárství ve věci práce. I v této komisi byli naši zástupci. A pak za páté to byla komise pro mezinárodní úpravu přístavů vodních cest a železnic a tady jsme byli zastoupeni také. Kromě těchto stálých komisí byly zřízeny i další, mnoho dalších komisí podle potřeb konference. Je nutno podotknout, že veřejnost zná název Versailleská smlouva jako jedinou mírovou smlouvu po konci války, ale není tomu tak. Těchto smluv bylo totiž celkem 6. Ve Versailleské smlouvě bylo například v článku 231 stanoveno, že Německá říše a její spojenci jsou jako původci války odpovědní za všechny ztráty a škody na civilním majetku, jež utrpěly státy spojené a sdružené v dohodě. Německu bylo uloženo, aby zaplatilo státům dohody velmi vysoké reparace válečné. Postupně mělo splácet 132 miliard zlatých marek, což podle Londýna odpovídalo tehdejším 33 miliardám amerických dolarů. Tato částka byla tak ohromná, že by ji válkou zbídačilé Německo nebylo schopno nikdy zaplatit a tak byla později o něco snížena. Dále přišlo Německo o část svého území v Evropě a přišlo o všechny své kolonie v Africe a v oceánii. Tato smlouva také přesně stanovila poválečné hranice Německa a byly přesně definovány. Další článek hovořil o tom, že německá armáda bude trvale omezena v počtu mužů, a to na 100 tisíc, víc jich nesměli mít. Byl omezen i počet válečných lodí a velice snížená jejich bruto registrované tuny. Proto například nacistické Německo zpočátku vyrábilo tzv. Kapesní bitevní lodě. Později se Hitler na Versailleskou smlouvu dokonale vykašlal. Smlouva zakazovala zcela i vojenské letectví v Německu.
Podívejme se na další ustanovení této smlouvy. Podle ní byly tak vysoké válečné reparace vyčísleny proto, že po celou dobu trvání první války neprobíhaly žádné boje na území německého císařství, na rozdíl od vítězných států. Dalším aspektem byl fakt, že počet padlých vojáků státu dohody výrazně převyšoval počet padlých vojáků Německa. Byla vyčíslena jejich ekonomická hodnota a započítána do reparací. V Německu byla zakázána všeobecná branná povinnost a i to Hitler později porušil. Němci také nesměli vlastnit žádné tanky, těžké dělostřelectvo, ale ani nesmělo vytvořit generální štáb armády. Vojenské námořnictví bylo omezeno na pouhých 15 000 mužů a smělo mít jen 6 bitevních lodí s výtlakem nižším než 10 000 tun. Dále smělo mít pouze 6 křižníků a 12 torpedoborců, opět s velmi nízkým výtlakem, tedy malé lodi. Ponorky stejně jako vojenské letectvo měli Němci naprosto zakázané. Jak jsem ji říkal, nesměli mít armádu tvořenou základňáky, ale pouze profesionálními vojáky, přičemž řadoví vojáci nesměli podle Versajské smlouvy sloužit dobu kratší než 12 let a důstojníci nesměli sloužit kratší dobu než 25 let. Bylo to proto, aby co nejmenší počet mužů mohl projít vojenským výcvikem. Ještě se vrátím k výši částky reparací. Původně byla tato částka ještě daleko vyšší. V lednu 1921 byla vyčíslena na 269 miliard zlatých marek, což by bylo nikdy nesplatitelné. Teprve později toho roku byla částka snížena na zmiňovaných 132 miliard. Placení této částky podle ekonomů a politologů vedlo k velké hospodářské krizi Výmarské republiky a následné převzetí moci Adolfem Hitlerem. A fakticky Versajská smlouva napomohla ke vzniku druhé světové války. Problém s Versajskou smlouvou však měly i Spojené státy. Prezident USA Woodrow Wilson sice přímo na místě, tedy ve Francii, smlouvu podepsal, avšak Senát Spojených států ji odmítl ratifikovat. Volby v USA v roce 1918 vyhrála republikánská strana a získala v Senátu převahu. Celkem dvakrát byla Versajská smlouva Senátu předložena k ratifikaci a dvakrát byla zablokována. Po druhé se tak stalo 19. března 1920. Důvody zněly, že Senát neuznával Spojené národy a upřednostňoval americký izolacionismus. Dalším a pravděpodobně nejdůležitějším důvodem zablokování smlouvy byla neúměrně vysoká cena reparací pro Německo. Oni totiž Spojené státy s Německem hodlali i po Versajské smlouvě obchodovat. A pokud Německo nemělo dost peněz, Američané by nebohatli. Tuto částku bylo Německo fakticky neschopno. Touto částkou se stalo, že bylo Německo fakticky neschopno objednávat a především platit zakázky z USA, což vedlo ke snížení zisku amerických korporací. Jejich zájem senátoři hájili především. Nakonec USA Společnost národů nikdy neuznali, i když vznikla na popud právě prezidenta USA Woodrowa Wilsona. Dopadlo to tak, že USA roku 1921 podepsali s Německem takzvanou Berlínskou smlouvu, kterou sice potvrzovali výši válečných reparací, ale nebyla v ní ani zmínka o Společnosti národů, jejímiž závěry by se museli USA řídit, což v rámci mezinárodních operací USA naprosto odmítali. Ona vlastně ani nepanovala příliš velká shoda mezi takzvanou Velkou trojkou, jak byl označován americký prezident Wilson, premiér Velké Británie David Lloyd George a premiér Francie Clemenceau. Italský premiér Vittorio Orlando byl brán jako italský poradce a hrabě Makino jako poradce Japonska. Na slova těch dvou nikdo totiž nebral zřetel. Neschody vznikly především kvůli Francii, která válkou utrpěla nejvíce. Přišla o 1 240 000 vojáků
a 40 tisíc civilistů. Naprostá většina války byla vybojována právě na francouzském území a země byla doslova zničená. Za oběť války, krom mrtvých, padlo celkem 750 tisíc domů a 23 tisíce továren. To vše bylo totálně zničeno. A Francie chtěla svůj díl reparací použít právě na jejich obnovu. Zároveň se chtěl Clemenceau pojistit proti dalšímu možnému útoku Německa a proto požadoval naprostou demilitarizaci Porýní a požadoval též, aby vojska státu dohody 100% kontrolovala zámořský obchod Německa a velmi ostatními stranami odmítanou verzí bylo, aby jako součást válečných reparací mohla Francie kontrolovat většinu německých továren. To se Francii nepodařilo. Kromě zdecimování Německa chtěla Francie také zachovat si své velké impérium a kolonie, zatímco USA prosazovali v Evropě právo národu na sebeurčení. Zkrátka, ze členů Velké trojky byl Clemenceau nejradikálnější a proto získal přezdívku Tiger. Jeho požadavky by z Francie učinili nejmocnější stát v Evropě, což nemohla připustit ani Velká Británie. I Wilson byl pro mnohem mírnější postižení Německa a jako hráz rozpínavosti Německa o něm tvrdil, že k němu opět znovu dojde a jak vidno z historie nemýlil se, chtěl právě vytvořit společnost národů. Byla to ta společnost národů předchůdce současné, ale stejně bezmocné a zbytečné OSN a tomu zase neprošlo tomu Wilsonovi doma. Wilson se ale také zachoval pokrytecky. Požadoval sice právo evropských národů na sebeurčení, ale pouze v Evropě. V USA byl podle něho zakázáno toto právo na sebeurčení. Jeho postoj se nelíbil ostatním třem evropským zemím, protože by se jejich vliv umenšil právě na úkor Spojených států. A ještě jeden skrytý cíl měla politika USA v tehdejší době. Měla za cíl maximálně omezit vliv Anglie a Francie na kolonie, aby je Američané potom ovládli ekonomicky i při deklarování jejich samostatnosti, ale v podstatě se jednalo o převzetí kolonií od správy evropských zemí a uchopení nadvlády nad nimi právě USA pomocí masivního útoku nadnárodních korporací. Na závěr se ještě podíváme na výsledky první světové války. Německo nebylo podle přání Clemenceaua ani zcela zničeno, ale ani usmířeno. Bylo pouze na nějakou dobu velmi omezeno ve svém akčním rádiu politiky. Versajská smlouva způsobila značné ochromení německé ekonomiky na počátku 20. let. Nastal tak velký propad, že zemi přivedl až do hyperinflace, která zachvátila celou zemi. Tehdy to byla takzvaná Výmarská republika. Finanční možnosti země byly tak ochromené, že mzdy byly vypráceny v bilionech výmarských marek dvakrát denně a po každé výplatě následovala hodinová pauza, aby si zaměstnanci mohli stihnout nakoupit základní životní potraviny. Například chléb stál kolem 10 milionů marek a upeklo se ho jen přibližně 20% potřeby obyvatelstva. Na větší množství nebylo ani surovin, ani peněz. A docházelo pak k takovým excesům, že lidé mnohdy miliardy marek neměli zase utratit a taky mi topili. Jakmile vypukla velká hospodářská krize od roku 1929 do poloviny 30. let 20. století, německá ekonomika této krizi naprosto podlehla. Lidé neměli co jíst, takže především v zapadlých vesnicích docházelo i ke kanibalismu, podobně jako v českých zemích za nadvlády Braniborů. A právě v této době se v jedné z mnichovských pivnic objevil muž s knírkem a začal hlásat vizi blahobytného Německa. Čirou náhodou jej viděli mladí průmysl mladého Krupa, který v něm viděli člověka, který by se jednou mohl a dokázal postavit důsledkům Versajské smlouvy a začali jeho hnutí finančně podporovat. Proto někteří historikové tvrdí, že Versajská smlouva byla tak příčinou nástupu německého nacismu
a následného převzetí moci Adolfem Hitlerem. Francie byla tou zemí, která důsledně prosazovala a nakonec byla vcelku i úspěšná smlouvu ponižující Německo. Sama však nedokázala na její plnění natrvalo a hlavně důsledně dohlížet. Nechala se dostat k moci Hitlera a vedení státu bylo postupem času demoralizované natolik, že se Francie v roce 1936, když Hitler vojenský a v rozporu s mnoha články smlouvy obsadil demilitarizované Porýní, nezmohla nejen na vojenský odpor, to už v žádném případě, ale Francie se nezmohla ani na odpor diplomatický. Nečinnost francouzské vlády a lhostejnost francouzského lidu, který neustále žil v opojení nad vítězstvím v první válce a nedokázal ve volbách neschopné vedení vyměnit, byla jednou z příčin nadále narůstající německé agresivity, ústící ve stále další a další podmínky, což nakonec vedlo ve vypuknutí druhé světové války, při které se naprosto demoralizovaná Francie nezmohla na důsledný odpor a za několik týdnů kapitulovala. I hrdina od Verdénu, maršál Pétain, nakonec podlehl německému tlaku a z vítěze se stal vlastizrádcem. V této chvíli bych mohl, vážení posluchači, seriál nebo cyklus o první světové válce uzavřít. Ale nebylo by to o této strašlivé katastrofě vše. Zatím jsem se zmiňoval o vzniku a prvním působení tanků, kulometů dělostřelectva, ale nezmiňoval jsem ještě dvě velmi významné součásti první světové války. A tím je zaprvé námořní válka a námořní bitvy v průběhu první světové války, a bylo jich hodně a je to velice zajímavé. A druhým fenoménem, který se náhle objevil na bojišti, bylo letectvo. A právě o obou těchto vojenských oblastech v době první války budu povídat v příštím předposledním dílu tohoto cyklu. Původně jsem se domníval, že první námořní bitvu a letectvo spojím do jednoho dílu, ale těch námořních bitev bylo tolik a byly tak zajímavé průběh, že to zkrátka bude těch dílů ještě víc. Takže to bylo pro dnešek asi všechno.